Ahoj, v minulém videu jsme se seznámili s kudlankou jménem Giuseppe. Nyní se podíváme, jak se mu daří a zda za tu dobu vyrostl. Kudlanky rostou poměrně rychle a čím kvalitnější a pestřejší je jejich potrava, tím rychleji rostou. Jednoho dne jsem si při procházce po dvoře všiml staré lavičky. Na ní seděla spousta mušek, které kolem ní lítaly a sedaly si na ní, aby se vyhřívaly na slunci. A pak mě napadlo, jestli se naše domácí kudlanka dokáže obstarávat potravu venku. Konec konců, tady mu nikdo mouchy jen tak nedá. Vysazujeme Giuseppeho na lavičku. A doslova za pár vteřin kousek od něj usazujeme nic netušící mouchu. Giuseppe na ní okamžitě vrhá pohled a pak se k ní pomalu začal plížit. Op! Ale moucha vyklouzla a Giuseppe zůstal s prázdnou. Počkat, něco přece jen má. Zůstala mu pata mouchy, samozřejmě lepší než nic. Ale teď bude moucha postižená. Giuseppe se rozhodl změnit místo a dostat se mírně doprava. Kolem něj proběhl mravenec, ale Giuseppe ho z nějakého důvodu pustil. Asi by se z něj moc nenajedl a mravenčí kousnutí může bolet. A pak si sedla další moucha. Možná ta, která nemá jednu nohu. I když zdá se, že noha je na svém místě. Giuseppe předstírá, že je jen zelený list a pomalu se k mouše připlíží. Moucha si ho nejspíš nevšimne, otočí se a myslí si, jaký je to krásný list. Pojďme se skamarádit. A bum, Giuseppe chytí mouchu a ukáže jí své pevné přátelství. Výborně, ukazuje se, že i kdyby nám Giuseppe utekl, nejspíš by si dokázal najít a sebrat potravu. Je pravda, že mouchy nejsou tak velké, řekněme středně velké, ale až trochu povyroste, pak bude muset bojovat s tou největší mouchou. Třeba s královnou všech much. Někteří z vás říkali, že kudlanka potřebuje vodu, a to je pravda. Ale to všechno se musí udělat neobvyklým způsobem. Voda se musí nabrat do kapátka a kudlanka se z něj napije. Nechali jsme Giuseppeho v teráriu žvíkat mouchu. Ale když jsme ho po několika dnech navštívili, viděli jsme tohle. Byl jsem vyděšený, myslel jsem, že je konec a Giuseppe zemřel a dokonce mu i vyschlo tělo. Moucha byla asi jedovatá. Ale pak jsem se podíval na druhý konec krabice a Giuseppe tam seděl. Tak kdo to tady je? Giuseppe, měl jsi dítě? Ale ne, ukázalo se, že naše kudlanka svlékla kůži. Hmyz to často dělá, když roste a zvětšuje se. Konec konců jejich kůže neroste s nimi, takže ji někdy svléknout musí. Zdá se, že vyrostl a je větší než jeho stará kůže. Pojďte využít takové příležitosti a podíváme se na ní pod mikroskopem. Možná tam bude něco zajímavého. A hned vidíme jeho hlavu s velkýma očima. Vidíme velmi zajímavou strukturu jeho očí. Vypadají jako včelí úl. A tady jsou pravděpodobně jeho přední tlapky, kterýma chytá svou oběť. Je na nich mnoho ostrých zubů, které znemožňují únik z obětí kudlanky nábožné. A zde je zadní noha, na které je malý háček, pravděpodobně pro dobré zachycení na různých větvičkách. A v této fázi je třeba Giuseppe mu zvýšit domeček, jinak by mohl uhynout. A teď vysvětlím proč. Při svlékání se kudlanka drží zadníma nohama a visí dolů. Aby měla dostatek prostoru vylézt z kůže, musí být aspoň dvakrát vyšší než její tělo. Pokud se ukáže, že tato výška je menší, nebude se moci dostat ven, protože se praští hlavou o podlahu a zemře. V době svlékání jsou bohužel bezmocní a velmi zranitelní. A velmi často zblbnou, vyberou si špatné místo a zemřou. Proto potřebujeme pro Giuseppeho nový, vyšší domeček. Tady, tahle nádoba bude na několik měsíců zcela vyhovující. Na dno jsme dali kokosové vlákno.
Obsahuje ale spoustu ulpívajících chlupů, které mohou Giuseppeho rušit, proto se je pokusíme odstranit zapalovačem. Hlavně je nespálet všechny. Pak jsme venku nazbírali různé větvičky a kameny s mechem, které budou zdobit jeho dům. Na parkovišti jsme dokonce našli rostliny odolné proti suchu. Tak jo, Giuseppe, je čas přestěhovat se do nového bytu. Abychom mu tento proces zpříjemnili, dáme mu na svačinu mouchu. Ale ta největší zkouška ho teprve čeká. Na ulici jsme našli takovouto obrovskou mnohonožku, která je skoro dvakrát delší než Giuseppe. A teď se utkají v nerovném boji. Nerovném, protože Giuseppe je kratší, i když na druhou stranu je svým způsobem větší. Takže nakonec je to vyrovnaný souboj. Mnohonožka se okamžitě rozběhne na kudlenku a přiblíží se k ní. V zápětí ji Giuseppe prudkým pohybem uchopí a okamžitě na ní začne útočit ústy. Ale mnohonožka se jen tak nenechá. Drží se stolu a snaží se dostat z obětí kudlanky. Giuseppe se jí naopak snaží roztáhnout jako žvíkačku. Zdá se, že ji roztrhne, ale dokáže ji k sobě přitáhnout. A pokračoval v okusování. Podívejte, sežral prostřední část mnohonožky a rozdělil ji na dvě části. A teď jsou proti němu dvě mnohonožky. Zatímco on má plné ruce práce s rychlou malou mnohonožkou, která se mu snaží proklouznout mezi prsty, ta velká se mu snaží uniknout. Giuseppe se však nevzdává a stačí se podívat na jeho vytřeštěné oči. To je pohled sériového vraha. Nakonec se stonožka vzdala a dovolila Giuseppemu, aby ji pohodlně snědl. Bylo to poprvé, co jedl tak velkou kořist. A proto mu silně narostlo břicho. Všimněte si, jak se pohybuje, aby se do něj všechno vešlo. Zdá se mi, že teď má Giuseppe skvělé terárium. Ale není to jeho poslední. Kudlanky totiž mohou být v porovnání s jeho současnými rozměry obrovské. Giuseppe roste, nabírá na síle a je připraven na nové testy v dalších videích. Mimochodem, můžete napsat své nápady, s kým by se měl setkat příště.